Krásný dobrý den, vítejte na Lipně, tedy konkrétně v malebné obci Hůrka nedaleko Lipenské přehrady. Dnes vám zde ukážu moderní apartmán 2KK o velikosti 48 metrů. K apartmánu získáte nejen parkovací stání, ale i přístup k bazénu, venkovnímu posezení a sportovišti. Tento moderní apartmán se nachází ve druhém patře nově postaveného apartmánového domu. Po vstupu vás přivítá velice příjemná a prostorná vstupní chodba s těmito vestavnými skříněmi, příjemná ložnice a elegantní koupelna se sprchovým koutem. Moderní kuchyně je vybavená veškerými spotřebiči. Z kuchyně se dále dostanete do obývacího pokoje a na balkón, z kterého je velice příjemný výhled do okolní krajiny. Hůrka leží v těsné blízkosti Lipenské přehrady, což dělá z této lokality ideální místo pro celoroční rekreaci i aktivní životní styl. V létě si zde užijete koupání, plachtění, paddleboarding nebo projížďky na lodi. Pro milovníky cyklistiky je zde množství cyklostezek vedoucí podél Lipna i do krásné šumavské přírody. Turisté ocení blízké stezky, milovníci běžeckého lyžování pak ocení upravené stopy vedoucí nádhernou krajinu. Hůrka je ideálním místem pro klidné bydlení, víkendový odpočinek i chytrou investici. Ať už hledáte svůj nový domov, rekreační apartmán nebo výnosnou nemovitost k pronájmu, tady najdete to pravé. Zaujala vás tato nabídka? Zavolejte a domluvíme se na prohlídku. A pokud sami přemýšlíte o prodeji vaší nemovitosti, velice ráda vám pomohu. Rychle, profesionálně a za tu nejlepší cenu.